Galerie Františka Drtikola v Příbrami pořádala ve čtvrtek 26. května od 17 hodin vernisáž výstavy s názvem Tisíc pozdravů z Příbrami. Na této výstavě si všichni mohou prohlédnout podoby města na historických pohlednicích, medailích a obrazech. Výstavu zahájil i Jindřich Vařeka, starosta města Příbrami. Úvodního slova se ujala ředitelka galerie Františka Drtikola Hana Ročňáková a o hudební doprovod se postaral Cirkus Hulata. Výstava začíná v galerii Františka Drtikola 27. května a potrvá až do 21. srpna roku 2016. Výstava se koná o příležitosti 800. výročí založení města Příbrami.